V dnešním Lojpe podcastu vítám Lukáše Nekolu. Ahoj. Ahoj. Uh, Lukáš se se svými psy věnuje sportovní kinologii a obrany ho uchvátily natolik, že se věnuje i trénování ostatních a je figurantem první třídy ČKS. Mimo to je vášnivý cyklista a uh, tím se dostal i k bikeringu a letos se na mistrovství světa umístil na druhém místě. Uh, takže určitě si máme o čem povídat. No a první, na co se ho zeptám, proč zrovna teď máš belgického ovčáka Trvíka? Ta cesta k tomu belgickému ovčáku, jako Gratik Trvíkovi, byla trošku složitější, protože jsem dlouho zpracoval s německým ovčákem, primárně že Já jsem dělal hlavně s německými ovčáky. Teďka tomu německého ovčáku je 8,5 roku, v jsme si v jsme zase, začali závodní sezónu ale zároveň jsme dlouho skončili kvůli zdravotnímu stavu. To, že jsme si na závodě IGP 3, což byl pro mě takový jako aspoň nějaký splněný cíl, co jsem s se chtěl udělat. No a pak přišla otázka na to, jakýho psa dalšího si vybrat. Už jsem nechtěl německého ovčáka, tak jsem chtěl zkusit něco jiného, práci s jiným plamenem. A taky těch německých ovčáků je poměrně hodně. Jo, no, tak většinou lidí jako první do další pavera napadne Belgický ovčák Malinois, ale mole nějaká jsem úplně nechtěl kvůli tomu, že jinak jich je taky hodně a není, není, mi to plamen jako takový úplně blízký, jako vyloženě pro mě. Takže jsem pak dlouho přemýšlel o tom, jaké plemeno, zvolit. Ehm, připadal v úvahu ehm, holandský ovčák, akorát to ten ten byl ze všech stran na se rozmluván, jednak pro, pro jeho nese, relativní nestabilitu v nervech a ty pře jsou tak tvrdý, takže by ke mně asi moc úplně neseděl. Tak jsem pak dlouho ještě přemýšlel o třeba i Boseronovi, ale tam jsem se taky nějakým způsobem necítil, že bych, k, by k plemenu nějak přilnul. A tím, že moje přítok nemá belgický ovčáka Tervíka, se kterým vlastně žiju i v domácnosti s tím psem. A jeho figuru na obranách vím, jaký ten pes se v poslušnostech, jaký je ten pes sociálu. A já jsem dřív měl trošku představu o tom, že ty Tervíci jsou poměrně větší zvířata. Ve smyslu to že, že hůř nějaký psychický tlak, nebo aby se prostě ten pes třeba nehroutil ale naštěstí u toho, z toho psa se viděl trošku právě opak. Tak se se pak rozhodl, že si pořídím tervíka a samozřejmě se dá byl asi nejkvalifikovanějšího člověka od biologických ovčáků tervíků, což je Bráta ta Stiebrowa, takže to jsem pak konzultoval, ho konkrétně si vzít. Takže mám teďka momentálně tervíka od byl Bráty. No a uh, uh myslíš, že i na obrany a vlastně na IGP je potřeba mít psa, se kterým si sedneš, nebo se to spíš tak obecně bere, že je potřeba mít psa, který je na no to jako dobrý a, a holce nějak jako dohodnete? Tato asi se nakouká z dvou pohledů, protože po, pokud chceš dělat IGP, a má, nebo i kdyby to i zároďák, tak vlastně dá se z toho jsem skoro jednou. A máš nějakou ambici ve smyslu toho, že chceš jezdit na velký závody, ať už to jsou taky výběráky, ty případně postupně třeba na mistrovství republiky, tak musíš si vybrat psa, který k tomu má nějaký predispozice. Jo, tady musíš vybrat kvalitní rodiče, primárně nějaký psy, které jsou stabilní v nervech, aby to nebyl nějaký trošku jako buď to bojavý nebo hodně reaktivní psy, nebo potřebuje stabilní zvíře. A ta druhá část toho, jestli to jako, jestli ten pes musí sednout, tak ty se s tím psem prostě musíš sednout. Jo, protože hlavně s tou tím, jak je to hodně provázaný, ten pes musí plně spolupracovat s tím psovodem a nesedne si to, tak pak tam často jsou nějaký problémy ve smyslu, dá se říct, takového nepochopení. Takže určitě se nedá říct, že potřebuje si vybrat jenom toho psa, jako konkrétně toho, jaký ten pes je, ale zároveň ten pes si musí sednout i s tebou, s tvými metodikama a případně samozřejmě musíš i ty své metodiky nějaký způsobem přizpůsobit sledovat toho psa a celý ten trénink dělat hlavně pro toho psa a ne nejenom pro to tvoje ego, protože když půjdeš na to tvém ego, tak pravděpodobně se to nepovede. Jo, a nebo se to povede, ale těch psů vystřídá třeba 5, 10, 15. Samozřejmě jsou lidi, kteří to vlastně možnost mají, je takhle psy střídají a pak a vyberou si fakt toho psa, který jim sedne. Jednak na tom, jaký ten pes je, ale hlavně se s tím psem sednou, sednou jako, ta, jako ten tým, jako ten pár. Já ještě rovnou bych vysvětlila IGP, to je uh, poslušnost, obrana a stopy a národní řád je víceméně podobný, akorát ty zkoušky jsou trošku jinak, jestli se nepletu. Je to tak, ale tam velký, je velký rozdíl mezi IGP a roďákem v tom, že když máš třeba IGP 1, 2, 3, tak ty jednotlivé stopy se od sebe až tak neliší cvikami, které tam jsou. No, je tam navíc třeba odložení ve stoje, a trojce oproti jedničce. A jinak ta prostě se dá se skoro stejná, protože tam jsou stejné překážky, Stejné cviky se dělají, chodí se stejný obrazec, stejná skupina, když vezmu jako poslušnost a když vezmu obrany, tak tam je to pořád stejný. Ve smyslu toho že tam je nějaký útěk, pouštění, buď, buď to oschod na kontrolách, nebo případně zadní doprovod, a pak s toho boční doprovod. A ty trojce je oproti jednice navíc jenom to, že je tam zadní doprovod navíc a je tam třeba do zadního doprovodu a po kontroláku se ještě jednou kouše. Jo, takže ten zkušený řád jako takový se až tak neliší. Spíš se liší to kritérium, jakým je to posuzované. Když to, u toho národňáku, tak tam, když se člověk podívá na ZVV1, ZVV2 a ZVV3, tak vlastně zkoušek je úplně jiná. Jo, když řeknu už jenom třeba tu věc, že na ZVV1 a 2 tak pes pouští na Povel Psovoda a na ZVV3 má pouštět pes sám. <laughs> no, takže ten národňák jako takový za mě je rozhodně těžší na toho, toho psa, na to cvičit tak aby ten pes fakt dělal je fakt vysoký výsledky, jo. aby, aby dělal všechny disciplíny na 90 bodů, tak za mě, za k té rozličnosti těch zkušebních řádů, tak je z zkušený řád těžší než IGP. Zase druhou to IGP potřebuji podstatně větší pozornost a koncentraci. A když o tom takhle mluvíš, zní to jako, že to je strašný práce, objevují se nějaký noví lidi, kteří se do toho pouštějí, nebo je ta skupina lidí, co dělá v Čechách IGP, furt stejná? Tak samozřejmě, že jsou i noví lidé, když se podívá člověk na závody, tak tam je Uh, poměrně naštěstí, poměrně hodně lidí, kterým je třeba, řekněme, v mém věku do 30 let, kteří závodí a jsou i kluci, kteří se začínají věnovat obranám. <těk> třeba teďka, když jsem byl na konci leta na přeskoušení figurátů, aby byl figuráte první třídy, tak tam, teďka se nepletu, tak tam bylo asi 4 nebo 5 kluků, jenom za, tři, za nebo ne, to bylo za, z, z myslím a bylo tam 4 5 kluků, udělali první třídu a těm klukům bylo do 22 let. Jo. takže určitě tam jsou i noví lidé, kteří se tomu věnují, ale nejsou tam nebo takový ty starý, staří pandálové, kteří se tomu věnují třeba už 40 let. Jo. Tak to je dobře, protože teď se pustíme teda k těm obranodům. Je to teda jedna ze součástí IGP i toho národního řádu a o co vlastně jde v obranách? Tak obrany, jako tak, když se veze obrana jako obrana, tak se většina z nás, nebo většina z té lidské veřejnosti se chci představit prostě nějak, jak jsou třeba fotky obrany, to je prostě strašně zle vypadající pes a že to je jenom kousání, ale má ta obrana. Samozřejmě to kousání je tam je jedna z takových těch nejzákladnějších věcí, ale není to jenom o, o tom kousání. Samozřejmě ten pes musí být perfektně obalatelný, protože na většině zkoušek, ať už je to v mezinárodním řád řádu, což je nebo v národním zkušeným řádu, tak v té obraně jsou i prvky poslušnosti. No, tady se dá říct, že by to bylo jenom o tom, že ten pes tam je zlej. co bylo to na, na těch fotkách nebo na videích třeba je tak působí. A je to hodně postavený samozřejmě na emocích, takže ten pes tam musí být jako nějakým způsobem sebevědomý, musí, <hým> a musí působit a to figurát určitým tlakem. Ale není to jenom o tom, že by pes jenom kousal. Pro počátku v tréninkách samozřejmě se dělá primárně kousání sebevědomý psa, ale tam potřeba zahrnout i poslušnosti, takže obrana jako taková, tak je taková směs štěkání, kousání a zároveň pokud možná o perfektní poslušnosti. A ta poslušnost je tam na čem? Bylo to, že ta adresna musím pustit, to vím, že je... Samozřejmě, Můžete Může to být velký oříšek, nemusí, zase záleží na, tom typu psa, je na tom, jakým způsobem byly obrany trénovaný, pokud je ten pes jako velký kořistník, tak samozřejmě poštění bude složitější naučit, pokud je ten pes spíš jako řekněme, takový ten dominantní, který prostě chce, chce, na toho figuranta štěkat a, a vyštěkávat ho, tak tam to pouštění je o něco jednodušší, protože ten pro toho psa je víc jako ten konflikt s tím člověkem, než to, že má ten rukáv. Ale je to pouštění, tak to je jedna část poslušností. A když to jsem, tak když postupně, jak na ta zkouška, tak třeba obíhání maket, zástěn, tak na těch nejvyšších stupních je, ještě zástěn a to nemá sobě nic společného. To je vlastně poslušnost, i toho vlastně se učí mimo obranu, je to možná poslušnostní cvik, pak další, pak, pak bez vlastně doby na vyštěkání a následuje odvolání od figuranta, což je zase poslušnost. Pak vystoupení a nějaký přechod chůze, zase je to poslušnost. Pak se přechází ke kousání, pak je pouštění, což je zase poslušnost. A pak tam jsou případně nějaké boční a zadní doprovody, což je zase z velké části poslušnost. Mluvíš o bočním zadním doprovodu, to znamená, že tam jde nějaká cizí osoba, No, to u cizích jich je figurant. Aha. A boční doprovod, tak to je pát, ta, takže že jde sobot, pes, figurant. Já to teďka se z tvého z pohledu, samozřejmě pes, pes, pes takže ještě vezmu ze, ze svého tví, pohledu figurant. A pardon. A <laughs> teďka jak to mám, jak Že s, ty bejváš ten figurant. Ten byl ten figurant, takže... Jo, zkrátka takový, že pes je u levý nohy a figurant si figuranta k rozhodčímu z Já důležitý kritérium u toho do doprovodu samozřejmě je pozice psa, který má nasledovat u psovoda, což znamená, že ten pes by měl být i spíš u psovoda, neměl by být nalepený na figuranta a má sledovat figuranta pohledem. A co se týče zadního doprovodu, tak tam, to ještě, když to vezmu tak na národní zkušených tak tam vzdálenost pět kroků, tam pět metrů, a na IGP je 8 kroků, takže ty vzdálenosti jsou jiný a tam to vypadá tak, že figura odstoupí od psovoda se psem a tu danou vzdálenost a vychází na povel psovoda a jdou Richardovi ten zadní doprovodený jenom rovně, případně buď to doleva nebo doprava ví Alku, že se udělá a tam celou dobu ten pes má být v pozici vedle nohy psovoda ideální, já učím, aby ten pes byl lehce v kontaktu, aby úplně se nemusel ohlížet, že ten psovod je. A samozřejmě tím i ten zadní doprokresnější a celou dobu má sledovat toho figuranta. A psovodu v úkol tady hlavně, aby dodržoval vzdálenost mezi figurantem a jím se psem, aby pořád byla stejná, ať těch pět nebo osm. A chápu, to zprávě, že ten figurant jde před tím psovodem se psem. Ano. Jo, jo. Takže ten pes vlastně kouká dopředu. Kouká dopředu, ale zároveň musí sledovat psovoda vlastně tím kontaktem nesmí mu dopnout nervy a nesmí utíct a kousnout ho. Tak když se, když, se, tohle stane, tak uh, samozřejmě tam, je tam možnost na, na odvolání, pokud se to, jako jeden, po, pokud se to nepodaří, tak je diskvalifikace, to se nepokračuje. A stává se to? Hmm, většinou, když už jsem, jako viděl, jak jsem viděl, že ten vyběhl, ten je a pak tam třeba zůstal protože situace, nebyl tam žádný na nápřed ze strany figurata, žádný název do zákusu, anebo případně, ten začal vyštěkávat. Tak a uh, určitě je častá otázka, když uh, pes začne dělat obrany, je pak zlaj? <laughs> Tady si úplně, to se takové dostat tenký let, A mm -hmm. hodně záleží na tom, jaký je ten pes, ještě než a ty obrany přijde. Jo, protože často uh, jsou psy, který, co to z toho, že ten pes má nízký sebevědomí a s tím se setkávám poměrně často, když ke mně přijde člověk s nějakým psem, většinou to nejsou úplně psy, jako německý ovčák nebo, nebo maňák, ale i, i mezi nimi takový jsou. A jsou to psy, kteří mají takovou tu strachovou agresi. Jo, že většina tý se to projevuje, takže buď to ten pes hodně nervózní, nebo je takový, že na tom postoru a na vodíku si vypadne a stane se zpátky za psovode. Tak tohle to jsou psy, kteří k tomu samozřejmě mají nějakou predispozici v tom smyslu, že pokud ten do nich bude, bude tlačit a neudělá to, když to řeknou trošku na kámoše a nepomůže tomu psovi, aby, se mu, aby mu zvýšil sebevědomí, tak samozřejmě ten pes může pak třeba některé situace špatně vyhodnocovat, ale uh, obecně z mého pohledu to není tak, že tím, že pes začne dělat v obrany, takže začne být agresivní, jo, tam pak by se něco muselo dělat fakt hodně špatně, o což si myslím, že je jako už je jako dosah umění to, to udělat takový, takový způsob, aby ten pes byl, byl, byl fakt zlej na lidi, pokud se mě nedělá stíleně, to třeba ze strany jako na objektů, tak tam to zase trošku žádaný. A my se tady o sportovní kinologii, takže tam uh, z té zkušenosti, co mám, tak většinou to je spíš naopak, jo? že třeba ty psy mají vrát. většina psů útočí z toho, že, že, si nevěří, jo, v tom, když, když mají prostě strach. A většinou se jezdí s ty psi maximálně tak jako řídibnu, a pokud jde, stáhnu se, že to není úplně, že by se tak usil nadpřu. Ale díky tomu názvu obran se dá to z chování do jisté míry jednak eliminovat, protože ten pes se trošku začne a ne, nemám prostě strach z toho, že někde něco něco vidí a reaguje na to přenádě právě tak kulde, uh, řekněme, tu agresí. Ale snažím se a i jsem mi to potvrdil v těch tréninkách že tím, že tomu psovi postupně zvedáme sebevědomí a samozřejmě postupně po něm určitou uvalatelnost, začátku třeba, aby ten pes si sednul, zůstal, zůstal, zůstal sedět do toho psovoda, i přesto, že tam je ta motivace toho kousání, tak se nám daří srovnat ty psy natolik, že třeba i v tom normálním životě začnou být normálnější, neřeší třeba úplně takový ty z, naše, z, našeho pohledu úplný maličkosti nějakou, nějakým útokem a naopak ten pes se fakt jako dokáže hezky hezky a i do toho normálního života se to umí přenést do toho, že ten pes funguje líp, i třeba v nějakých těch vypratých situacích. Takže když mám doma děti, tak se nemusím bát začít dělat uh, obrany? No, tak jak říkám, no, dá se to říct úplně, úplně poušálně, ale po, už jsem už mi jsem stalo, že jsem měl na, na tréninku, to byl, jak se jim říká, lakenois, hrubosrstej hl belgičák, a to byl pes, který byl fakt jako zlej. Už jako takový, já, tak tam jsem prostě vlastně řekl, ty obrany asi úplně dělat nebudem, protože mohlo by se tam stát, že by došlo k něčemu, že ten pes by mohl něco špatně vyhodnout. A to, bylo, ale to nebylo tak, že by tím tréninkem jsme to toho psa dostali a ten pes už byl takový, už takový přišel ten trénink. A z, taky to vlastně ještě vždycky bylo na to, jaký je psovod, jestli to psa je schopný zvládnout, protože pokud tam přijde takovýhle pes a ten tu začátečník psovod, tak spíš mu nedoporučím třeba tu obranu. Je potřeba začít pracovat na poslušnosti a vlastně těch ostatních věcech, aby se ten psovod s tím psem nějakým způsobem zžil, chápu to správně? Když to vezme na té obraně, tak na, na tý, tu poslušnost do té obrany nemůžeme dávat do té doby, dokud ji nemá mimo tu obranu. No, protože samozřejmě je těžký pro toho psa, aby najednou dělal něco, nějakou poslušnostní věc, když to absolutně nezná, no, protože tam najednou ta motivace není třeba u toho psova, až třeba vezmeme ty poslušnosti, to by třeba balonek, tak ta motivace tady umí jako obsahoda. Takže najednou na obraně, tak ta motivace tam 5, 5, 6, 8 metrů ode mě jako figurant. A teďka potom psovi chceš třeba jako poslední ještě jo, to ještě ten pes třeba ještě zvládne a na najednou ten pes je zvyklý, že se ty obraně na pouše, a najednou po něm chceš nějaký kroze. A tak ten pes samozřejmě nebyl, nikdy to neviděl na ty obraně, jak je potřeba, aby to před už poslušnosti třeba, případně se to dá trénovat, tím, že třeba odhodíš balonek, jako toho psa na balonek a, a trénuješ si postupně tyhle ty které pak už a a už to je sednutí, klaze případně nějaká chůze a odměňuješ za od tím balonkem, který je od něj pryč. Jo, takže je potřeba to dělat postupně a rozhodně nemůžeš potom sobě začít vyžadovat hnedka něco, co přece zásadní poslušnosti a v to nikdy nezažil, tak nemůžeš potom sobě chtít, aby to na první udělal, protože to je se úplně jinak, jo. ta motivace je tam úplně jiná dává smysl. A na obranách kouše se jenom na rukách, nebo se může kousat na celého člověka, nebo se začíná s peškem? Tak to, když se začíná, tak to je zase, je to, zase to strašně moc záleží na psovi, protože máš psy, teď když to vezmu typicky nějaká, nějaká citlivější borderka, citlivější austráka, tak jak tam většinou začínám, ani, ani ne třeba na nějakým štěkání, prostě jenom vezmu, klidně řeknu psa vody, a při, se upeška. peška, klidně i balónek, že dáme to na bok na šnůrce, jenom prostě na, když to řeknu na kámoši, no, aby ten pes se vlastně naučil, že si může hrát s někým cizím a postupně samozřejmě tím, jak, ten pes nedostal, začíná tomu trošku věřit, tak se třeba přidává ten pešek a postup, postupně se jde na rukáv, jo, a pak se zase psi, třeba když to vezmu, ale pak se k tomu ještě vrátím, když, když, si se vezmu, jako kdy začít obranu, tak je hodně lidí, kteří chtějí začít obranu strašně moc brzo. A hrá za mnou přijde člověk se psem, který ještě nemá ani se přezubíno. A takovým psem jako za mě nemá rozhodně se obranu, maximálně jako nějaký zahánění ve smyslu toho, že ten pes se vyštěká, figurou, a ta figura uteče a ten pes vlastně vyhrál. A to je něco podobného, jako když uh, ti dává pošťák do, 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 sklánky do noviny, ten pes tam samozřejmě přijde, že ho štěká na něj a to, pošta, odskází, odchází, takže pes vyhrál, což je vlastně důvod, proč jako si pak prohánějí pošťáky, protože vlastně na něma furt vyhrávají. Ale co jsem chtěl říct, tak pokud ten pes má kousat a bude kousat, prostě má k tomu ty dispozice, tak je úplně jedno, jestli začneš na půl roce nebo na roce, protože ty nic moc A to samé, pokud ten pes tomu úplně nemá, tak taky ne. Jo. Takže za mě, za mě osobně je lepší na těch obranách začínat až později, třeba okolo toho tři čtvrtě roku až roku, potvrdilo se mi to i jeho terbíka Je ten, když byl jako malý štěně, tak tomu to prostě jste říkalo až tak, jak v tom roce začalo mi trošku smysl s vlastně, ním dělat obranu. A proč se to, proč teďka mám do toho vlastně také to i z toho důvodu, že už ten pes je jednak trošku samozřejmě větší vzrůstově a má toho i trošku víc hlavě, tak je schopný víc se třeba emočně postavit proti tomu figurantovi, než ne, to malý štěňátko. To malý štěňátko s tím možná, udělat to lovení, ale ve finále do toho postupně progresu tomu nějakému výsledku, třeba když to řeknu, že chceš ve, ve dvou, letech na zkoušku, tak tím stejně nic moc jako neuspíšíš. Jo, protože se v nějaký fázi už tam budeš třeba ty poslušnosti, aby ten pes zase nebo přetočený, aby si byla schopná ho pak nějakým způsobem na té obraně zvládnout. A s se právě pojí to, na co se kouše, protože když přijdeš, teďka vezmu třeba jako příklad německého ovčáka, přijdeš se čtyřměsíčním německým ovčákem, tak tě s tím strašně dlouho budeš kousat protože třeba víc není jako fyzicky schopný zvládnout. ale pak třeba, když ti přijde tu obrnu, třeba už 8 měsíční německý ovčák, tak Začal, a bude že, že teda ho chce kousat, protože většina z nich chce kousat, protože někteří nechtějí, tak to je zase trošku jako jiná kapitola, že to tomu třeba úplně vlohy, ale ten ta už 8 měsíční zvíře je schopný toho, že třeba i se mi to stane jako i na první tréninku, prostě tam první koho, dám mu peška, vidím, že ten pes prostě držím a přirozeně prostě tak za tou kořistí, a tak ve druhém už mu má malý rukáv. Jo, takže je to strašně moc jako rozlečný, jo. Z těch, já sama začínám na nějaký ovčí kůži nebo nějakým balónek, kde mu je co takový, a pak jsou psy, které jim dám na první tréninku rukáv. a narazil jsem na to, že k tobě chodí borderky, australáci, německý ovčáci a tak dále to spektrum těch plamen je široký, nebo tímhle jsme skončili? Jako, no. Jaký psy k chodí, tak? <laughs> když, teď, když teďka se mnou celkem chodí za tak mám takovou poměrně hodně australských ovčáků, samozřejmě německý, belgický ovčáci, belgický ovčáky, jak Malinoise, tak Tervíreny, pak Borderky, uh a Švýcaráci, to jsou asi nej, takový nejrozšířenější, co ke mně chodí, a pak tam jsou takový speciálové, jako třeba československý vočák. Těm ta práce ta trošku jiná a náročnější, jo, protože je to prostě spíš trošku do, pořád do velké, není to úplně jako pes, jako pes. No a pak tam, pak tak jako exoty typu, jako mám tam ještě nějakou šiperku. Uh, e, Trpa pudla dokonce, to děláme tak jako pro královského pudla. Královský pudl taky kouše nebo se nezakousne? no, pracujeme na tom. Takže se jednou zakousne, chápu. Jo, máme, teďka, se, teďka, teďka se v té fázi jo, koušeme na peška, už když se toho peška podrží, už je schopný trošku já tom pešku zatáhat a to, takže, takže to jako funguje. A pak samozřejmě ještě docela rozšířený plemeno, no, možná, když to vezmu z těch jako koustacích plemen, tak z toho vidění do a občas nějaký dobrman a ten tam je vidět někde nějaký boxer, no, ale Vrátvala mu teďka na tréninku asi jednoho dobrého na žádného boxera a jednoho. No. To spektrum plamen se hrozně mění, jako ve všech disciplínách, takže, ale je fajn, že lidi, co mají borderky, australáky, že se dostávají ještě k dalším sportům, protože jsou to aktivní zvířata a je potřeba s nimi něco dělat. Určitě jenom je pak potřeba brát taky pohled na to, že pokud si závodit jako na, na, vrcholu, tak pravděpodobně s borderkou nebo australákem se tam nedostanou nebo to je velmi obtížné, než je Kristýna. Říká právě pravděpodobně, jo? jako většina, většina z těch psů od úplně nemá, což je zajímavé, to s nimi nejde udělat. Jo. Jsou prostě znám borderky, které mají prostě IGP3, mou Australan, který má IGP3, takže reálný to je jo? jenom prostě už ten výběr, už to není jako, že plásnu každý, pátý ovčák na to má, ale tak už to může třeba každý desátý, patnáctý pes, jo? třeba. Je to pes prostě na něco jiného a je to těžší, ale Uh, máme podcast, kdyby vás to zajímalo právě s Kristínou Vasilkovou, která borderáka dostala do IGP3, ale ona je talent na výcvik, takže tam se o tom nebavíme, já bych do toho rozhodně nešla. Ale teďka, teďka, jsem ještě nahrála trošku na další, na další, bod, že strašně moc záleží na tom, třeba v těch obrách, pak strašně moc záleží na tom, co tam stojí za člověka. Jo, protože tam můžeš mít poměrně slabý zvíře, a ten člověk ho dokáže natolik podpořit, natolik tomu psovi má že toho psa pak dokáže dostat kam by byl třeba jiný, by si třeba neudělal ani jedničku a ten člověk se dokáže udělat trojku. Vypadá I i i to i pěkně, i uvěřitelně, Zase z druhé strany můžeš, což se bohužel stává poměrně často, nebo aspoň může to často vidět, že přijde člověk, pořídil si prvního psa a přijde s německým ovčákem nebo s malinákem, který jsou, ten pes jako takový je fakt kvalitní zvíře, Má to, má to zákusy, má to dominantní obranu, poslušnosti by ten pes měl taky líbivý a ten člověk jak, byl, jak, je ještě třeba trošku zpomalený oproti tomu, jaký je ten pes, protože ty jsou prostě ry, jsou rychlý a, potře a potřebují mít ten nastavený, hlavně na ty obrny to potřebují nastavený černobíl, jak tam už nějaký chaos a tak, tak ty přesně jsou nervózní. Takže kolikrát. A když vidím pak nějaký, nějaký začátečníky, který je poměrně dobrý psy, tak oni se spíš trápí. Protože pro to začátečníka v určitých ohledech je lepší mít nějaký obsah, který je spíš průměrný, protože s nimi nebudou tolik třeba bojovat, a když to znamená na ty obraně. No a určitě je důležité i mít vhodného figuranta, který odhadne, co ten pes vlastně potřebuje. Je to tak? Tak tohle to vlastně je asi alfa a omega jo, všeho, protože uh, můžeš mít spak uh, dobrý, dobrý zvíře, ale pokud ten figurant nemá zkušenosti třeba s, tako, s takovým chtivým zvířetem, tak ho třeba velmi sadno můžu přetočit, jo, a což může pak vypadat, že ten pes je nervózní v zákusech, v poslušnosti píska, nebo případně není ani vůbec jako můžeš si nějakou poslušnost na obraně udělat. Jo, to se stalo v městním ovčákem právě, že jsem samozřejmě jako nebyl úplně jak extra zkušený. A předtím jsem občandu, která úplně moc nechtěla kousat, tak jsem prostě se říkal, prostě jak to kouše, jak to kouše, jak to kouše. No a pak na roce a půl se zjistil, hm, ten pes jako nějaký kroze sedí nic. Takže nám trvalo pak čtyři roky, než jsem s tím psem udělal poslušnost v té obraně. Protože obranu měl prostě od Boha ten pes, a jsme to prostě neohadli. Takže je potřeba mít i dobrýho trenéra a to jak pro ty vlastně dobrý psy, tak zase respekta figuranta, tak zase pro ty slabý psy, protože ty slabý psy se potřebují hodně podpořit. Potřebují, aby se s nimi pracoval poměrně citlivě, hlavně nezradit, jo. Takže je strašně mu záleží na tom, co, mám zapsat, a i podle toho, jaký mám psat, tak je potřeba vybírat toho figuranta, no, protože to všichni jenom lidi a ne každý umí pracovat prostě s každým, s každým psem, jo, s každým typem psa. No. Já vím, že e, lidi, co to berou vážně, tak jezdí za figurantem přes celou republiku nebo opravdu si vybírají. E, kde vlastně všude se dá cvičit obrana? A Jak to teďka myslíš, jde všude? Na každém cvičáku je nějaký figurant a nebo je někde třeba seznam figurantů, kam já se podívám prostě na internetu a řeknu si, jo, já jsem, já nevím, z Benešova a v Benešově je cvičák a tam cvičej a vyzkouším si to. Nebo je třeba někde i ohodnocený. Figurantů. tak co se týče toho, toho výběru figuranta ve smyslu toho, to přidali na, na, na nějaký cvičák, že tam půjde obrany, tak dřív to bývalo, že na každém cvičáku dá se říct, figurant. Dneska už to tak úplně není. Já třeba sám jezdím na, na cvičáky, kde nemají svého figuranta. A mají také, já tam jezdím vlastně jako externě, že tam nejsem nej, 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 tam člena, dělám, dělám jim tam tréninky. A co se týče toho výběru figuranta, tak na, třeba na stránkách www.skinologie.cz, tak tam je seznam figurantů, jsou tam figuranti druhý, první a svazový. Takže tam, tam je jako seznam figurantů. Tady bych jenom chtěl porocknout, že to, že figurant má udělenou nějakou třídu, ať už je to druhá třída, tak to jako je základ, že může figurovat zkoušky. První třída, to, co mám já, tak může, už může figurovat závody, případně nějaký výběrový, výběrový soutěže. A pak svazový figuranti, tak ta třída neříká nic moc o tom, jak ten figurant umí trénovat. Jo, to vlastně bylo takový ten, když to řeknu, ta, ta, dovednost na to, jak umí toho psa odfigurovat, ve smyslu toho, jak s ním umí udělat útěk, jak umí psa odpačit jak umí udělat kontroláky. Je to spíš taková ta, taková ta, technika ve smyslu toho, že ten figurát umí odfigurovat psa ani, aby ho prostě nezranil. To řeknu úplně zjednodušeně, ale je spousta třeba figurantů druhé třídy, který za mě jsou jako tréninkový figuranti fakt super. Bohužel teda není nikdy jako nějaký, nějaká stránka, kde by bylo, figuranti.cz, by byly retazy figuranty, a člověk by sám mohl vybírat figuranta. Jak Vy Tady... nový marketingový jako plán doporučují udělat prostě hodnocení figurantů. <laughs> a možná my jsme se občas dočetli zajímavý, zajímavé věci. a každopádně jak, jak, by byla figuranta, tak je dobrý mít už třeba jako znát kdo je schopný figuranta doporučit. To ideálně, když je to, by to člověk, který už tu kinologii dělá jako další dobu a dělají nějakým způsobem aspoň na úrovně úrovni, ve smyslu toho, že to dělá dobře, že to nedělá že to je úplně po staru. Tak třeba toho člověka se zeptat, kam jezdí, nebo jestli, jestli, třeba by ten figurát se jim věnoval, a nebo samozřejmě mohl zkusit ten cvičák někde v okolí. A i, i tam může být, může být dobrý figurát, Jo. A rozhodně, to, to, neznamená, že na malém vesnickém cvičáku rovná se špatný figurant, jo. to určitě ne. A um, když začnu chodit k nějakému figurantovi, má smysl střídat ty figuranty a um, jako... A o je to nebo je dobrý držet se jednoho? Když začínáš s tím psem, tak je určitě za mě nutnost to držet jenom jednoho figuranta. A to hlavně z toho důvodu, že ten, ten, pes se učí. A ten pes potřebuje mít ty věci opakovaně co nejvíc stejný, protože každý figurant má, má trošku jiný styl a bude potom psovi vyžadovat jiný věci. Jo. Třeba jsou figuranti, který budou víc vyžadovat prostě štěkání, aby ten pes šel víc jako do takový tý. Dobře, aby se vynucoval to kousání, a pak jsou zase figuranti, kteří budou víc kousat třeba, jo. Že až tak nebudou v té prvotní fázi pracovat na toho štěkání, nebo pracovat na to, aby ten pes kousal. A když se potkají asi dva světy proti sobě, ten pes to má kráchovost, takže v počátku, když se ten pes učí, tak je určitě dobrý trénovat jenom s jedním figurantem. Zase druhou stranu do budoucna, hlavně pokud bude ten člověk závodit, tak ve chvíli už ten pes, řekněme, umí kousat a už má třeba trošku něco poslušnosti, ve smyslu toho nějakou krátkou chůzi nebo třeba jenom k noze, tak už tam je na zvážení ideálně se domluvit vlastně s se kterým trénuju. Jestli je prostě čas na trénink nějakému jinému figurantovi, protože samozřejmě tím, že ten jiný figurant bude mít zase jiný styl, tak ten pes zase pozná něco jiného. takže pro, proto je potřeba, aby ten pes už měl nějakou zkušenost. A rozhodně to není na škodu, je to k nějakému jinému figurantovi, protože ten pes si musí zažít jiný figuranti. Jsou psy, kteří neřeší jiný figuranty, a pak jsou psy, kteří to hodně řeší, a tam to stojí někdo jiný. Jo, ať už to, není jenom, že, že třeba z Růstově, nebo jako konstituše, to je jako takový ale každý prostě působí nějaké, nějaké na ty emoční úrovni. A zrovna obrany jsou hodně o emocii. Jo, takže je potřeba, pokud se šet za figurantem, tak buď to, to, je z toho důvodu, že se bude, seš tam, kde seš, tak vyzkoušet něco jiného, anebo když prostě potřebuješ vyzkoušet toho psa, aby ten pes začal jinou tak určitě v době, kdy ten pes už něco umí, aby, aby si nepřešla k figurantovi jinému a ten pes vlastně ještě nic moc neuměl, aby si střídala jeden, jeden týden tam a druhý týden tam, tak to vlastně funguje. Stejně jak asi v ostatních uh, sportech, kdy prostě je potřeba si vybrat toho svého trenéra a pak držet jeden směr, protože střídat jeden týden tenhle přístup, druhý týden tam. Přesně, tak je to úplně stejný všude. A ještě bych tady, ještě tady dodám, že když si vybírám figuranta, tak jednak se na tom, jaký má ambice. Takže pokud budu, mám prostě fakt jako nadějný zvíře a vím, že budu chtít tak musím mít za figurantem, který připravoval se na, závoj, nebo aspoň doved nějaký psi třeba do IGP trojek. ale co je za mě ještě důležitější, tak je potřeba, aby ten člověk, už to psoval, se s tím figurantem sedl na lidský stránce, jo. ať už to ten, ten způsob, jakým trénuje, tak aby si s nimi rozuměl, jo? protože ve chvíli, kdy člověk jezdí na tréninky a je takový to toho že se mu tam ani nechce, tak to není úplně dobrý a hlavně ten pes tam pak je, taky pak nebude v pohodě, že tam je jako psovotný, jsme v pohodě. A figurant jeho úkolem je uh, celou tu lekci nebo to kousání toho psa uh, řídit, nebo tam je pak u toho ještě třeba nějaký další trenér? Tak uh, záleží na tom, kdo to má postavený, jo? protože pak, když už se budeme být těch týmů, no dneska IGP, to je týmu, jo, dneska prostě psa uděláš sama. A to není, že má, máš sešty a figurant a potřebuješ nějaký lidi, i ta prostě, prostě kdo se na tebe kouká, žiju. A to sami se může hodit na obraně, tam třeba děláš nějaké věci, kterých si třeba figurant nemusíš všimnout, ale i když tam někdo jako nezávislý pozorovat, a třetí osoba, tak třeba tam může něco vidět. Ale zpravidla jsou ty tréninky dělané tak, že to vedený tím figurantem, v, ideál, v ideálním případě když ten figurant pak i vede toho psa, vede ve smyslu toho, že, mu říká, co má dělat, jak má dělat, třeba kdy má toho psa pochválit. nebo co taková jako specialita, co velmi často že když ke mně přijde člověk právě s nějakým trošku reaktivnějším psem nebo nějakým psem, který je takový hodně, hodně vzrušivý a pak jako hodně chce, tak tam je hodně potřeba pracovat i povelové technice a tam už je, se potřeba nějaká ta zkušenost toho figuranta, aby měl zkušenost i s těmi psama, kteří jsou jako trošku průbojnější. Like, a kam ten figurant vlastně tu situaci jako řídil, napomínal tomu sobě co má dělat. Jo. Takže nejde to jenom o to, že my um, jako figuranti tam stojíme s rukávem a jenom chytáme psy, ale je potřeba řídit i toho psovoda. A samozřejmě jako naší hlavní, naším hlavním úkolem jako figurantů tak je, aby ten pes na té obraně se zlepšoval hlavně na ty psychické úrovně, protože je to prostě o, tý, o emocích. Takže je potřeba toho psa potřeba směřovat tak, aby ten pes tam byl pokud možná co nejvíc pohodě, aby nebyl nervózní a aby vlastně vzrůstalo jeho sebevědomí a ty obrany. Takže naším úkolem tam ty přizvědat, samozřejmě v nějaký, v nějaký úrovni, pokud se je potřeba to trošku tlumit, ale ty začátky jsou vždycky o tom, že potřeba to musel dodat sebevědomí a je to jistotu. Když začínám, tak jak dlouho ten pes vládne kousat nebo tu sekvenci, že teda čeká, štěká, kouše? Tak to se, li, se liší hodně pes od psa. Uh, jsou tréninky, no který moc je trénink. máš třeba dvě kola většinou, někdy i řekl, že druhý kolo už prostě nemá smysl, protože ten to, to, co, to, co nejvíce schopný dát, a už pravděpodobně druhý kolo by bylo spíš horší, což úplně nechcem hlavně u těch začínajících psů. A může se stát, že mi přijde třeba z přišla holčina s grondíkem a to je to, je taky belgický ovčák pro vysvětlení. A taky logický, ale černý. A ten, ten to je to ta fena a spíš taková, jako řekněme, vázlivější. Takže tam začínáme obrnu obranu tak jenom, že děláme co v příšeří. Já jsem schopný v zástěně, pes se bude na 20 kroků. A jediný, co uděláme, tak že se, se, ukážu tomu psovi pes nějaký za zareagovat, nebo nějaký způsob ideálně, aby šel dopředu, předu třeba ještě poběhnout a ten trénink trvá třeba 20 vteřin. Jo, a je to jenom, že ten pes je vlastně zažený a tím ty vlastně posílí sebevědomí. Jo, a As... sebevědomí mluvíš hodně často, to se dělá tak, že necháváte to psaní nějakým způsobem vyhrát. Přesně tak. Jo, a ale... prakticky? <laughs> <laughs> prakticky jsou, jsou zase dále v jakém stádiu tréninku, ten pes je. Ale v prvou počátku, když ten, pes je spíš takový bázlivý, a to nemusí být ten pes jako takový, by se bál, prostě jenom je to nějaká, je to prostě jiná situace. O třeba se stane, že ten pes začátku je bázlivý a se dva, tři tréninky a najednou ten pes mu předsvakne v té hlavě, jistí, že to vlastně nic není, a už už do toho jde jako relativně slušně naplno, Ale dělá se to tak, že když vezmu úplně třeba tu, prv, tu první obranu, tak to může být klidně jenom to, že ten člověk stojí na tom pace se psem, já si jim ukážu, třeba se neukážu ani celý, takže třeba ukážu jenom, jenom hlavu, případně, případně ruku. PSP pes zareaguje, ve smyslu toho, že zaštěká ideálně se opře, trošku do toho posta jakože dopřeju se ke mně, protože úplně není zvedání se vědomí to, že pes se stáhne za, za psovoda a, a tím vlastně se ukončí obrana. Chceme potom, se, aby šel dopředu, aby šel jako do toho víš, konfliktu s tím figurantem. A v prvou počátku to je fakt že ten pes jednou zareaguje, já uteču a tím končí ta obrana. Jo, a postupně se to se to, zvyšuje, ta, ta vzálost k tomu psovi se, se snižuje. Jo, a dá se říct, že se záleží pes od psa, jo ale už třeba po nějaký třetí, čtvrtý, pátý obraně nevěděl velký, velký posun v tom, jak, jak ten pes tam stojí, už jak tam přichází na tu obranu. Protože začátku ten pes tam přijde tak jako jestli to jako a to a pak třeba už na tu třetí, čtvrtou, pátou obranu, ten přijde už jako, že nahoře, jo, odsaz, odsaz na hodu, tak kde je ten hajzl, jako, že jdeme, ho tam spolu zahnat, jo, to je super. Jo, takže je to fakt jenom o tom, že já tam jako figura se určitá hrozba a ten pes vyhraje tím, že mě zažene. No a zase na tom tréninku nemůžu během toho jednoho kola třeba, když udělám pětkrát to, že bych pětkrát se schoval a pětkrát na toho psa vyběh, tak už ten pes nevyhrává. Jo, byť může působit, že vyhrává, ale on tak úplně není, protože když se tím zamyslíme, tak řeknu může, bude, bude, někdo, kdo na mě třeba zautočí, ale na tom místě, kde jsem, musím být, že ten pes a někdo na mě zautočí, já ho zbiju, vyhodím ho ven a ten člověk se třeba za vrátí a tak se to stane třeba pětkrát. Tak po první jsem vyhrál, po druhý ještě tak, kdy mám pocit, že jako jsem vyhrál, a pak už nevyhrál, pak už mám jenom strach toho, kdy se toho vrátí. Takže já ty obraně potřeba to brát z toho, z toho, pohledu, že ten pes musí mi furt pocit, že vyhrál. Jo. Takže to, že se tam pětkrát vrátí a pětkrát něco žene, už ten pes pak si říká, ty už nejde, že se za budu muset jakoby v úvozovkách bojovat o Jo. Takže je to, vždycky jakoý, to je vždycky takový, ty asi trénink a to se byl, jsou fakt no, ten pes jednou dvakrát vyhraje, vygurant uteče, a, A, to je to. a mluvil se o tom, že ten pes je na postroji, takže ten psovod má psa na vodítku na postroji, drží ho a ten pes se drží vlastně v okolí toho svého psovoda. Mhm. Má, z pravidla používáme dvou až metrový vodítko, to je tam strašně důležitý, tak tam je toho psa pochválit jako pozitiv, jeho pozitivní reakci. Pozitivní reakce je to, že ten z prvou počátku to může být jen to, že ten pes se podívá na figuranta, jo. Nebo, že, nebo že na toho figuranta štěkne opře se do, to, do, do, toho postoje, když jde sedem svěd, jako proti figurantovi. A z, z mojeho ochválení, ale zase na druhou stranu, že ten pes je hodně takový řekni řekněme. A jako psovod ho pochválíš a můžu, ten pes se bude otáčet za tebo a pes se bude tebou a třeba bude pod tebe skákat, tak tam je důležité prostě to stát, držet vodítko a stát se vlastně no, koukat úplně dopředu a vlastně toho psa si nevšímat, aby ten pes si to zase vlastně řešil sám. Že ty, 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 mu tam seš jako podpora, ale není to, že on se o to otočí, tak ty ho ne? Potřeš, aby ten pes tam narůstal, aby tam v bylo trošku sám, ale ty ho samozřejmě podpoříš, ty vlastně seš, pochválíš ho, ale pokud ten pes na tebe reaguje, tak prostě nechválíš, jenom stojíš a čekáš. Jedna je na, je na paníčkovi a paníček to může pěkně zkazit. Tak. <laughs> to, taky známe z dalších věc. Jo, to vlastně, to vlastně si myslím, že je provázený napříč všemi a nejenom přími sporty. Jo, že? ty principy jsou všude hodně stejný a hodně podobný. Jak jsi o tom mluvil, pochopila jsem, že teda nemá smysl si domů pořídit rukáv a trénovat se na zahradě. Dá se tam udělat víc škody než, než užitku, samozřejmě, pokud, pokud. má někdo nějakého pejska, jako že by se s ním udělal nějaký ZVV1 a třeba si s ním, si s chce nějak poradit, nebo to tak asi, asi, úplně jako proč ne, ale ta obrana stejně jako taková, když ten pes chce kousat, tak už se prostě bude a pak už je to fakt jako na tom, aby už je to zase, za tady opakuju po několika, je to prostě postavený trošku i na těch emocích a ty určitých určitý zlobě. A když bych si třeba to za teďka úplně jako léka chtěl si doma trénovat s tím psem na nějakých rukách nebo to toho peška, tak tam jednak ten pes tam je v úplně jiným psychickém rozpoření, než na ty obraně, a druhá je potřeba tomu psovi hlídat zákus, aby měl pokud možná co nejplnější zákus ale hlavně, aby držel pevně a nepřekusoval, což třeba ty lidi si úplně neumě pohlídat, protože často prostě ten, ten člověk se nejschopný pohlídat ani to, jestli ten pes ani kouká nebo ne. to taky nacvičit, anebo se ten pes tím narodí? Určitě se to dá cvičit. Jak na obraně, tak i ze strany psa, že to ze strany psa, tak, tak tady během nějakého hraní, tak třeba můžu nějakého malého peška a prostě toho psa odměňovat hmm. jenom, jenom když ten pes zata, zatáhne, nebo když nepřekusuje, jo. takže samozřejmě, když to psa nechám překusovat, dělá s tím, s tím peškem prostě kraviny, tak samozřejmě ten pes si to pak přenáší ideálně. ať už je třeba posobnosti do aportu a takhle, tak je dobrý ty učit, aby spíš, aby spíš ty věci prostě držely. A ideálně, když se s tím psem hraju, tak to není tak, že jsem ten aktivní já, i na té obraně, uh, figurant by měl by být spíš pasivní a ten aktivní by měl být pes ať už to ještě kání, ať, už to zákusnou, ten pes by měl bojovat. Tak to samý si jako figura představu, že by i psovodně lidé se psem, když si hraje teda s tím balonkem, tak se tam nějak nějak odhráže, ať si to úloví, ale pak už tu aktivitu nechá spíš na psovi, jo. ať to není, že já tam budu lítat s tím psem, jako tam budu vláčet a ten pes tam a jenom bude tam držet a vlád. Ale spíš se snažit to psa provokovat k tomu, aby třeba to zamáčkem, aby prostě zatáhnul za tu hračku. Jo. aby to nebylo to, že tu hru, hru dělám já, a naopak, no, ať tam je ten v týře aktivní pes že na toho psa to je strašně velký jako e, nárok na jako jednak energii, jednak psychické. Jak často je reálný se psem trénovat? Já to pes od psa, ale obecně s většinou psů trénujeme jednou za týden. A s pár psama děláme i třeba dva tréninky do týdne a to jsou takový ty hodně energický psy, kter u kterých třeba i teďka řešíme právě třeba nějaký překusování, že ty psy nejsou úplně pevný a to jsou ale jako fakt jako psy, ty mají motor, jo. to není jako, že to nějaká lélembra, která jenom prostě si to tak už vyjká, ale to přece motor. Ale zase, zase nějakou část psy, ty děláme trénink jednou za dva týdny a taky to stačí. je potřeba hlídat, aby tomu psovi neklesala motivace, takže když ho to přestává bavit nebo máš pocit, že je Uh, unilejší, tak se trénink oddálí naopak místo, aby se přidal, je to tak? Určitě, jo. ale i to souvisí trošku s tím tréninkem, s tou tréninku jako takovýho, že ten pes by měl končit ten trénink ještě dřív, než začne padat ta motivace dolů. Já opakuju, když máš třeba už staršího psa a řešíš tam třeba jaký poslušnostní věci, tak už je to zase trošku jiný. A když se bavíme o psů, který začínají, nebo se teprve učí, tak může, může se třeba stát, že třeba minulý trénink jsme udělali třeba 4, 5, 6, 7 zákusů, třeba, teď řeknu třeba 6 zákusů, a ten další trénink, třeba už druhý zákus byl mnohem lepší než ten předešlý trénink, třeba v jakékoliv jste tak už po druhém zákusu to klidně ukončil ten trénink. Já by ten pes pak odcházel v tom, v tom nahoře, že prostě se povedlo to co, to, co po něm chceme. A mluvili jsme o plemenech a říkal si, že k tobě chodí i nějaký malý. Má smysl to dělat s těma psama i jen tak, nebo jsou pro ty malý psy třeba i nějaké zkoušky? Tak samozřejmě, že můžeš s jakýmkoliv psem dělat jakýkoliv sport, to, toho psa baví a něco to tomu psovi dává. Pokud víš, že to tomu psovi se dává, tak asi úplně nemá, nemá smysl jako za každou cenu to dávat přes koleno, třeba když mi přišla určitě jako se který dělal za rozpenou, která měla panickou rudu chápu to asi úplně není jako dobrý, jako s tím jsem dělat takovou obranu, protože jak budeme stresovat. Ale e, určitě se dá s jakýmkoliv plemenem, pokud ten pes o to má zájem, tak se samozřejmě dá. Opak druhá věc je, jestli o to bude mít zájem přesně, figuranti, jestli bude mít zájem přesně zabývat, protože samozřejmě to je strašně náročný. A i ne tak jako třeba, no jako fyzicky taky, ale to je hodně psychicky náročný, jako tam je pes, tady, a to nic nechce, nic nezajímá ze začátku, tak aby ten figurát to obsadit vyprovokoval, tak se tím strašně vyšťaví a často radši to energii dá do nějaký obsah, který řekněme, má k tomu aspoň nějaký dispozice, než nějaký pes, tam nějaký alík z vedlejší vesnice. A co se týče těch zkoušek, tak vím, že na je zkouška ze ten MMP, je to ze tenka malých plemen a tam teda obrana vypadá tak, že pes než tedy zástěny o makety a vyštěká figuranta. Figurant sedí na židli, vyštěká figuranta, si volá psa a tím vlastně končí ta zkouška jako taková. Já jinak jako zkoušky obran, teďka si nejsem úplně jistý, jestli ještě nějaká jiná je pro, jako fakt pro malý plemena, ale když jsem viděl malý, malý psy, no třeba si vedeme jako stav blíka, že to je prostě malý pes, jako to je malý, malý plemeno, ale ty feny jsou fakt jako drobný, tak i ty jsem viděl, že měl igp udělaný. A mě ta šťáva kousat jako velikán. to je ono. A no, protože kampa strašně záleží pět od psa, ale samý, jako nějakým způsobem krásně to jde dělat s každým psem. No, třeba v tréninku v Praze na svůj doli, tak tam máme trp, pudla. No a to, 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 dělali právě tu ZNP koušku. A s tím děláme prostě obranu, jakože máme takovou jako směsici, prostě děláme to fakt jenom pro srandu. Tak, takže máme, máme tam prvky z IGPčka, z Národě, jako teďka, ten, dá se že ten pes a ty věci, co tam jsou, tak teoreticky je schopný udělat třeba igp 1 nebo ZVV1. A reálně samozřejmě ne, protože to je prostě pejsek, který má, nejako, má a půl kilo a, absolutně nemá šanci otevřít lamu na to, aby se zakoulil do rukávu. Takže prostě děláme to na pešíka jo, a ten pes jako technicky, co se týče toho, těch poslušností v tom a nějakých těch zákusů, s tím, že samozřejmě toho peško má někde důle, a to tak by byl schopný udělat jako ZVV1 nebo IGP1. A ale prostě fyzicky to není možný, protože ten rukáv prostě nedá. Že tolik tlamu a nezahojí. No, a ani se prostě na neudrží. No, a, a říkal se neudrží, to musí být i fyzicky náročný. teda pro figuranta, když ten pes pak kouše a skočí na tebe 40 kilový ovčák, tak ty ho držíš na té ruce. No, držíš a musíš. <laughs> jo, tak náročný, náročný to samozřejmě je, hodně tím trpí pohybový aparát. A když se podíváš na většinu figurantů, kteří to dělají už dlouho, a, te, a, teďka, ale nemusím ani koukat, jako, že když to jako na, na starý chlapy, ale už je třeba ve 40, tak už ty figuranti jsou prostě odepsaný. Než figurovat. A teďka, teďka mám takový přechodný období, kdy se tím živím, mm -hmm. bohužel. A říkám bohužel, protože bohužel, jako, když se ti z koníčku stane práce, tak už to není tak, takový super, jako to, když to je jako koníček. Takže teďka momentálně dělám nějaký 4 až 5 tréninků týdně a za mě takový optimální dva ty tréninky 3 na to, aby to byla ten a aby člověk mohl dělat ještě něco jiného. Jo. Když se tím živíš a figuruješ ostatním, máš pak vůbec chuť cvičit svého psa? Ne. Vůbec. A můj pes je teďka fakt jako kovářová kobila, takže jediný, jediný co se, se svým psem teďka ten, už asi tři měsíce dělal nebo dělal, tak jsou tréninky akorát u kola, buď to v tahu nebo prostě na volno, ale že bych s tím psem vyloženě nějak, jako teďka dělal sportovku, tak ne maximálně mu dám sám jako tak nějakou kouslo, aby si udělal, aby se trošku nachodil techniku jako kousání. Trošku něco málo poslušnosti, ale ono spíš pak jde o to, ne, že bych třeba to úplně neměl čas, jako ten čas, tak jako to nějaký najde. Ale když na to nemáš náhodu, tak prostě nemůžeš prostě cvičit se psem a mít špatnou náladu, protože to nikdy nedopadne dobře. Po těch trénincích s ostatními musíš být i fyzicky unavený, takže pak tam chybí asi ta šťáva nemotivovat svého psa do tréninku. Ne? Tak to se vždycky kousne. A <laughs> na to asi vždycky jako energii najdeš. A pokud máš vztah, který je relativně snadno motivovatelný, tak je to samozřejmě. A říkal jsi, že jezdíš, nebo já jsem na začátku teda taky říkala, že jezdíš na kole. Hodí se tenhle, tahle fyzická příprava toho psa třeba bikeringu nebo běhání, jen tak u kola pro obrany? Určitě je to hodně znát. Trénuji teďka dva terviky, právě domči psa, Chrome a jeho bráchu Chuck a oba dva dělají mašink a od té doby, co se začal převodovat na závodě, tak tam Mykonos ty obraně je hodně znát. je, to, je to v tom, že ten pes vydrží na ty obraně díl, takže můžeme udělat víc zákusů, kvalitnějších zákusů a hlavně těm, jak mají vyšší tu fyzickou kondici, tak i z části opadává takový to, že ten pes má ten si v zákusu unovovat třeba, aby, mohl Takže fyzická příprava je základ. Jo. A um když přijde pauza, promiň, já jsem se ztratila. A... Byli jsem u, u fyzičky. U fyzičky právě a teď jsem chtěla tohle jsme teď už probírali, pousání na rukáv, takže musím otočit. zákus jsme probrali, dělají se obrany jen tak. Jo. Můžu? E, já si myslím, že kolem obran jsme toho probrali už dost, možná víceméně všechno. Mohl bys ještě e, třeba vysvětlit, jak se pes, e, jak jsem psovi v rámci obranda, zlepšit sebevědomí a jestli to jako pomůže pak do praxe. Když ten pes ty mu utíkáš on vyhrává. Myslíš, že se pak začne chovat líp v rámci rodiny? Tak z toho jsou už část nějakou se s sebou v první půlce. Teď, když to vezmu fakt jako konkrétní příklady, tak mám v terénku dva psy, jednoho německého ovčáka, jednoho burghického ovčáka, tervíka. A Začnu u toho německého ovčáka, on je hodně silný kořistník, takže tam jsme to nedělali přes zahánění, tam se to prostě děje přesto, že pak strašně chtěl ten rukáv, že prostě šel kousat. Ale ten pes je hodně bojácný. No na poslušnostech má problém, že třeba strašně řeší jakýkoliv člověk, nebo když tam někdo dosy kapucu, tak ten pes prostě tam k tomu člověku nejde, fakt se, to, fakt se ho bojí. A nebo to věc ve výcviku, ale i v tom sociálním životě. Ten pes byl nějaký bojavý a skrz tu obranu jsme tomu psovi hodně pomohli překonat ty vesty, když to řeknu v úvozovkách, zbytečných obav, jako z našeho pohledu zbytečných obavy, protože pro toho psa to může být jako reálný strach nějaký. Takže tam jsme, ta se to udělali teda fakt jako bylo přesto, že ten pes chtěl kousat, jo. takže tam pak je přes kousání, kousání, kousání. A ten pes se hodně zlepšil, so, jak, jak, i v sociálu, tak v normálně, životě, že prostě ty věci tolik v okolí neřeší. A pak mám druhý psa v, v, tréninku, je tervík, teďka mu je co okolo roku. A ten pes, když přišel na, na trénink, prvý, no, no, to bylo tak první měsíc, dva, tak to bylo fakt takový, ten pes měl až panickou hrůzu z toho, že tam někdo je. Jo, a třeba už jenom, když obsahuji Windows auto tak ten pes prostě, jo, um, Windows a ten pes prostě. Um. je jako, fakt úplně přetočený, úplně nevyventilovaný a ty, na té obraně strašně nervózní. A, kdy, když, a jako ten taky docela chtěl kousat, aspoň, aspoň, že tak, ale on chtěl kousat tím stylem, že nějak drapnout třeba toho peška, ale ne ani na plnou hubu, bylo to tak jako na přední zuby a panicky hnedka pryč. A když pak dostal toho peška, tak prostě první, co bylo, tak bylo z toho, plat, z toho placu pryč, prostě někam do auta, nebo prostě vody se to někam do kouta. A po teďka už jsme se dostali do té fáze, že ten pes kouše poměrně klidný, jakože ve smyslu toho, že, v tom zákusu nějak extrémně nevrčí, aby nepřekl má plný zákusy. To, to, je to, co máme jenom, jenom v té obraně, ale hodně se to právě do toho sociálu, že ten pes přestal řešit některé věci jako přeafektovaně, a celkově už je takový jako stabilní štěstí, by to by i to, že dospěl, dospěl trošku. Můžeme to přesvědčit obojmu, může to být třeba jenom tím, že dospěl. To asi nikdy tím když máme dva psy vedle sebe, kteří jsou úplně stejné a s by se dělalo to a s má něco jiného. Ale i co zase bylo s, pso, s tím majitelem, tak právě říkal, že za posledních půl roku se ten pes neskutečně zlepšil. Právě i v tom sociálu, že když si jde normálně jde třeba po městě a to, tak ten pes je, dá se říct, úplně v pohodě. Ale samozřejmě, jako třeba, když se někdo ozve nějaká rána nebo tak, třeba se trošku podívá, trošku to řeší. Ale třeba strach z lidí tak, tak se do velký do míry podařilo. Ale... Jako fajn. Takže určitě, kdyby se někdo chtěl rozhod, rozhodnout začít s obranama, tak kdy vlastně se musí se ozvat nějakému cvičáku, nebo jak se vlastně dá začít. Ale buď to právě přes to, přes to základní technologická organizace, což je prostě ten cvičák, <laughs> tak, tak tam většinou tam mají třeba jako podmínku, že se musí při základním kurzem, pokud ten pes jako ještě do té doby jako nic neumí, anebo pak je možnost zkusit přímo kontaktovat toho figuranta. Jako mi se třeba často dostávají ps, lidi se psama tak, že doporučil buď to nějaký straně do poslušností, ke kterým chodí, u, u koho poslušnosti, a pak přijde ke mně na obranu, anebo prostě už třeba jsou na nějakým cvičáku a pak jak se prostě na Facebooku takový ty jako třeba i, i, sporto, sportovní kinologie a takhle, tak tam se třeba sdílejí nějaký akce a pak třeba tam právě někdo nejde figurate, který je v jeho blízkosti, tak mu prostě napíše a třeba se dohodnou, anebo se nedohodnou, záleží také na tom, jaký, jako máte figurat, kapacitu a jestli se zabývá třeba tím konkrétním klovenem. Máš ještě něco, co by si k obranám chtěl dodat, jestli jsme na něco zapomněli úplně? Asi nemyslím, že jsou úplně něco zapomněl, se probrali, je to nejdůležitější, ale co bych tam, co bych určitě chtěl jako zdůraznit, tak je, tak je to, že na té obraně ten pes absolvot jako tým, jo. tam to není, že ten pes je tam sám, protože ten pes absolvot jako tým proti tomu figurantovi, když to řeknu, takže v rozhodně v začát těch začátcích je potřeba toho psa dostatečně podporovat. A, a když když se prochází v tom tréninku dál, tak že v těch obranách skoro více šinde, je potřeba, aby ten psovod byl sám sebou si jistý toho, co dělá. Protože jak ten psovod je nejistý, tak tu to, to, to strašně přináší na toho psa. A ta nejistota se ukazuje pak nejenom u toho psovoda, ale v průběhu celý obrany je třeba v zákusech a tak. Takže je potřeba, aby ten psovod te postupně naučil mít tu situaci pod kontrolou a aby tam nebyl prostě nějaký chaos. Jo. Je potřeba prostě na, na, na obraně kol, protože tam se, se pracuje s velkými a útlumama tak je potřeba, aby ten psovod věděl, co, co dělá a jak dělá. To moc líbilo, jak se říkal, že tam to musí být úplně černobílý. Že to je takový jako jasný a lidi moc rádi vnášejí takový drobný zmatky do celého výcviku. No, někdy, někteří, někteří větší zmatky, někteří menší zmatky, matky, jo, pak samozřejmě záleží tam, jak je ten pes, ale to právě, právě to, co je potřeba, aby ten psovod byl nad věcí a věděl, co se co, tak nějak aspoň zhruba věděl, co se bude dít a jak typovně reagovat. A hlavně reagovat správně a včas. A vzhledem k tomu, jaký ty máš zkušenosti se psem a že děláš sportovku a tak, tak určitě ti chci dát poslední otázku a to je, jaký tobě přijde nejdůležitější dovednost, cvik, povel, taková skupina, co hm. by měl pes umět? Může to být jako širšího kontextu? <laughs> zajímavé, jak na tohle lidi, co se zabývají různýma psíma věcmi, odpovídají jinak. Takže já proto to pokládám i tobě. Já si myslím, že to vlastně je jako docela mainstreamově, vůbec ne jako s pohledem na výcvik nebo na sportovní kynologii. Protože jak jsem na začátku mluvil o svém tak to byl pes, terhej. byl přirozeně poměrně zlej. Neměl problém úplně, jako neměl problém napadat jako štěně prostě lidi, což jsme teda vyřešili, trvalo nám to asi tak do dvou jeho věku a rozhodně to nebylo podpořený obranou, protože ten pes byl takový už sám o sobě. A když má člověk takový dlouho psa a není dostatečně socializovaný, protože jako pro já jsem toho psa úplně se socializoval, spíš byl takový trošku izolovaný, což jsem tomu trošku ještě napomohl. A tak prostě taková začátečnická chyba. Tak s takovým psem prostě nemůže žít normální život. Ale teď, když to vezmu, co máme teďka ty tervíky, tak my s jezdíme na dovolenou, no jezdíme na dohor, do hor, do Alp a tak máme ty psy na volno, mají, při, mají při Jsou funkční prostě okolo, okolo, lidí a tak si nevšímají, takže pro mě jako nej... Když to teďka už vezmu, ještě těch máme ty psy tři, tak pro mě je to nejdůležitější, co je tak, aby ten pes byl nějak rozumně ohladatelný. a aby byl prostě mezi lidmi v pohodě. Aby to prostě nebyl jaký debil, který se bude pár několik pustit. Super, to je výborný shrnutí toho, jak by měl vypadat nějaký jako domácí pes nebo takový života životaschopný rodině života schopný pes. Tak. Ale když to, to vezmu jako sporu nějaký ty výchovy, tak jako s tím psem, když než, než s těma našima když půjde tak se prostě nenajíš, musíš je zavřít, jo. Ale, a si, že ze stolu. No jako taky, no. Jako v tom jsem úplně, úplně jak vychovaný, nejsou mi to po úplně jak se nepožádám, Prostě jenom jediný, co, nebo co je pro ně důležité, tak aby když tím se někam jdu, tak aby mi prostě na někoho nejen tak jako, nebo nejen tak když ten pes má jako nějaký podně, když jako zautočí, ale nejde jenom o to, že by ten pes zautočil, ale i jenom to, že prostě neotravuje cizí lidi, tak prostě pro mě je důležité, aby ten pes jako těch lidí nevšiml a prostě, když to jako v úvozovkách, si chci svůj život. Děkuji moc, děkuji, že jste za náma dorazil a podělil se o své zkušenosti. Děkuji i vám, posluchači, že jste dokoukali, doposlouchali až sem. A já zase někdy naslyšenou. Děkuji za pozvání. Ahoj.